si tam sednout. Neudělám. Jsi mu dal kousnout. Tak, kluci. 3, 2, a teď mi řekněte, musíte se zařvat. Kolikátý jste byli? Výborně, tak. Tak, nalejváme. Malá rána. Chtěla to začekat. Co to? Doufám, že u tohohle šampaňského zůstanete. Příště No zase. ještě nemá. Já Počkej, tady nemám. nedostal Alex. Alex nedostal. A ještě. Tady. Vojtík, jo, to je Pavlík. Tak si. Tady, pojď. A dejte si vente medaile na trénink, Ještě aby jsme to nedostal. ukázali Štrbovi. Co kecáš, když to máš právě? Kdo ještě nedostal? Slyšíte mě, kluci? Ukáž, to ti to dám. Hezky, medaile ještě. Ty můžete spapat. Kluci, berte si parničky. Tak, dobrý. Jako po jednom. Já nemám. Šušo, tamhle ještě. Podám v klidu tam. Počkej, Petro. Pájo, ty už jsi měl. Já dám brachovi. Tak to vem celou krabici. Repo, ty už jsi měl, oni ještě neměli. Celou? Jo. To nemám. A slyšeli jste mě? Ty medaile, dejte na trénink, všichni. To ještě nemá. Jo. Ten, kdo bude mít medaily s sebou, bude mít za úlevu. To ještě nemá Belík. Jakou? To ještě nevím. Budeš moc chodit za červenou. Můžeme si ji sníst. Tuhle jo, já myslím, co máš na krku. Petře, nerezbil.